pak, že jenom taxikáři chytají, vole, tyhle šmejdi, jo. Doufám, že už to sere všechny i nás lidi, jo. Jdeme do dlouhý a přiváme si tam. Tak ty musíš ale... Co dám ještě? Já on si mě natáčí a vyhrožuje mi, jako já nic proti, ale že mě potřebuje tady taky všude vidět, tak já bych byl rád, kdybyste to tam dali do protokolu, až někde nějaká ta její ukrajinská mafie, helejte. Ne, to není. To si pletete, pane. To jste hodnej, tak mlčte. Jak jsem teda uvedl, věc nejsme opravní na místě, celou věc budeme postupovat při soustranní orgánu. S tím, že vás tam teda uvedeme jako svědka a spolujezdce s tím, že vám teda bylo uvedeno za jaké peníze. A na základě vašeho záznamu potom to bude nějakým způsobem dořešeno. Pořádně si to vyfoť, ať to nemáš rozmazaný. A vyřítím svým kolegům, že to je teprve začátek. Dobře.